Přeji všem krásný den. V dnešním videu se budu věnovat tolik diskutovanému projektu Digital Generation. Já jsem tento projekt poprvé představil v červnu 2013, od té doby uběhlo již půl roku. Projekt se vyvíjel, vyplácel penízky, jednu dobu ji nevyplácel. V současné době prošel změnami a funguje již bez problémů. O projektu více se dozvíte na mých webových stránkách, které jsou aktualizované. Jsou zde i důkaz výplat a je zde také vše ohledně zabezpečení, takže se na to můžete podívat. Mezi takové ty novinky ohledně vyplácení, tak jsou tam semafory, čili klasika, pokud je to zelený, vidíte třeba Pajza, Paxum, tak to znamená, že můžete vybírat, pokud je to červený, tak peněženka se doplňuje. Předtím byly takové dramatické změny, že třeba byly všechny peněženky červené, jeden den nebo 2 dny nešlo vybírat, pak zase šlo, takže bylo to spíše takové zajímavé. V současné době jde vybírat celá bez problémů. Vždycky je nějaká peněženka zelená, takže proto já doporučuji si zřídit těch peněženek třeba 2, 3, většinou tu Pajzu a Paxum doporučuji, EgoPay. Takže vždycky, když vidíte tam zelenou, tak můžete bez problémů vybírat. Co se novinek týče, přibyla možnost vybírání větších finančních částek i na bankovní účet. Je jedno na který, já třeba mám Zuno, takže jsem si zažádal o výplatu na Zuno. Poplatek za výběr na bankovní účet je $50, takže to je vyšší, ale při takové částce $500 se to určitě vyplatí a rozhodně se ten poplatek toleruje. Tak, ohledně aktuálních výplat mám tady obrázek, kde vidíte, že v ušlých 3 dnech, čili dneska je 16.11., tak jsem měl bezproblémový výběr na EgoPay. Včera jsem měl také výběr na EgoPay, dohromady teda $57. 14.11. jsem měl výběr $164, předtím jsem žádal na $550, teda výběr na Zuno. Výplaty teda jdou bez problému. Co se týká peněženek, tak ta výplata je instantní, čili znamená, že i hned po zažádání máte připsanou na peněžence. Peněženky, které zde fungují, je PayPal, EgoPay, Pajza, Paxum a Perfect Money. Bez problémů jdou výplaty hlavně na Paxum a na EgoPay, takže určitě doporučuji si zřídit aspoň tyhle 2 peněženky. Jak si zřídit peněženky, pokud je nemáte, tak jednoduchý opět na těch mých webových stránkách, když si sedete úplně dolů, tak stačí, když kliknete zde na tutovku a tady máte platební peněženky a zde máte komplexní návody na všechny peněženky, které se používají, takže máte zde samozřejmě návod i na EgoPay a máte zde návod i na Paxum. Jinak já vám teďka ukážu teda ty provedené výběry přímo v mé peněžence, abyste mě věřili, abyste si nemysleli, že jsem si ty výběry někde okopíroval. Takže chvilečku já se jenom přihlásím. A už jsem přímo v účtu. Čili zde vidíte vždycky ty výběry z Digital Generation ke mně na účet. Čili vidíte, že tady 14.11. $18, 14.11. $146, dále zde vidíte dalších $24, dalších $24, $49, tady jsem vybíral po dolárku, denně to kdy pustilo, $18, $59, dolárky, 38, 29, 19, 9, 49, 49, 49, 49, 49. Vidíte, že výplaty opravdu chodí, funguje to, někdy to bylo samozřejmě s problémy, někdy tam byla odstávka, ale hlavní je to, že vždy zaplatili a že vždy se dalo vybrat. Nyní vám tedy ukážu výběry na EgoPay, abyste viděli, že zde to také bez problému funguje. Opět se jenom přihlásím. A zde máte úplně jasné výběry. Poslední dneska, 29.42, pokud si rozkliknu info, tak zde to máte podrobně a tady máte vlastně odesílatele, čili Digital Generation. Takže to byl tenhle.
Tady máte další výběr 27 dolarů, další výběr 25 dolarů a tak dále. Já to nebudu dále rozklikávat. Nyní se můžeme podívat ještě třeba na Paizu. Já se opět jenom zaloguju. Tak a tady třeba například vidíte poslední výběr 99 dolarů 23.10. Takže vidíte, že to chodí i bez problému na Paizu, ale i na další peněženky. Já teda osobně doporučuji hlavně peněženku EgoPay a Paxum. Paxum má jednu velkou výhodu, že zde můžete zažádat i o platební kartu a peníze z této peněženky si posílat přímo na platební kartu a s tou můžete vybírat opět kdekoliv, z jakéhokoliv bankomatu na světě. O EgoPay to bohužel nejde, takže tady buď přes měnárníka, nebo si to převést na Paizu, anebo po případě, pokud bude svítit zelený semafor na Paizu, vybrat na Paizu, nebo na Perfect Money, anebo na PayPal. Po případě si tam našetřit větší částku a poslat si to třeba na bankovní účet. Já teda hodně doporučuji Zuno, protože je tam i jak dolarový účet, tak i euro účet, takže je to takové výhodné. Jinak v Digital Generation spoustu změn. Jedna ze změn je třeba registrace. Dříve se šlo registrovat pomocí SMSky, v současné době se registruje přímo, takže zavoláte na telefonní číslo. Na to zavoláte, jakmile provedete registraci, čili provedete registraci přes registrační link. Pro vás, kteří ten registrační link nemáte, tak můžete provést registraci přes mé webové stránky, čili pod tímhletím videem je odkaz na tyhle webové stránky, na nich najdete registraci, poté si najdete sem a stačí kliknout buď zde, anebo zde na obrázek a najde vám vlastně ta stránka k registraci. Jakmile se zaregistrujete podle návodu, tak se vám vedle vygeneruje telefonní číslo, na které máte zavolat. Nemusíte se strachovat, ten hovor opravdu nestojí žádnou nějakou šílenou částku, nejsou to ty volání za 100 korun za minutu a více, je to úplně běžný hovor. Jakmile se tam ten hovor zvedne, stačí říct pouze verification OK nebo jenom OK a můžete to položit, protože okamžitě to zaznamená vlastně jenom to vaše číslo, že sedí s tím číslem, které je zaregistrováno při registraci a ukáže se vám vlastně, že účet byl verifikovaný a můžete teda začít vydělávat penízky. Hodně lidí mi denně píše a také volá, jak vlastně DGčko teda vydělává nám peníze, čili je to opravdu velmi jednoduché. Já to mám tady podrobně popsané. Ve stručnosti je to tak, že vy vlastně si nainstalujete aplikaci, která běží ve vašem počítači, můžete ji mít úplně schovanou, vůbec vás nějakým způsobem neohrožuje, je zcela bezpečná. Díky tomu, že tato aplikace běží, tak běží samozřejmě i ten početní výkon, který oni využívají a na základě toho oni vám pak platí penízky. Je zde možnost teda využít zkušební vlákno na 30 dní zdarma. Toto vlákno vám vydělává jaké peníze, čili zde si to můžete ověřit. Poté, pokud chcete, ale nemusíte, můžete si zakoupit další vlákno, to již potom máte na 365 dní a toto vlákno vám opět vydělává. Čili tady pak vidíte, jak to vypadá, když máte vlákna 3, 5, 10 a 25. Já jsem třeba vlákna si nazbíral reinvesticí, čili vždycky, jak jsem měl výdělek, tak jsem si koupil další vlákno a díky tomu vlastně mám takové výplaty, jaké teďka mám. Tak, tolik teda k výdělku. Vidíte, je to opravdu velmi zajímavé a jednoduché. A další věc ještě, co zde je, tak samozřejmě zde doporučovací program, čili pokud vy budete DGčko doporučovat, máte tam ten svůj referenční link v kanceláři a ten, když někomu pošlete, on se pod vás zaregistruje, tak to je váš přímý. Z něho máte 20%. A pokud ten někoho zaregistruje, tak z toho jeho človíčka máte 10%. Takže jak vidíte, oplatí se zde i registrovat, ale nemusíte, není to podmínkou, můžete vlastně vydělávat jenom prostřednictvím té aplikace a můžete vlastně reinvestovat a získávat více vláken, tím pádem větší výdělek. Rozhodně nedoporučuji dávat ze začátku do toho nějaké značné sumy, dejte, pokud chcete, do toho opravdu jenom ten základ a
těm dalším vláknům se dopracujte reinvestici. Tak, dále tady máme ještě další změnu. Ta nastala 14.11. Pojďme se na to podívat. Takže společnost postoupila na akciové trhy, čili nabízí nám také možnost stát se zakladateli, čili founder. Co to znamená? Je to velmi jednoduché. Vy, pokud tam máte nějaký výdělek, můžete si ho nechat proměnit na akcie. Tyto akcie jsou pak normálně obchodovatelné na burze. Zatím ta možnost ještě od prodeje akcí není, ale bude, takže vy můžete sledovat na burze, jestli ty akcie stoupají, v případě klesají, kdykoliv si je můžete odprodat, čili můžete na tom opravdu získat značný zisk. Ale jak už jsme si říkali, burza je taky risk, takže pokud nechcete být zakladatelem, nemusíte, v tom případě jste normálním členem a běžíte vlastně v těch výplatách tak, jak do posud. Pokud jste zakladatelem, tak dostáváte z toho svého vkladu denní dividenda, dále máte provize z referálu, dále vyděláváte z vláken. Pokud jste členem, tak je všechno jako dřív, čili denně si můžete vybírat částku, která se skládá z výdělku počtu vláken a z provizí z referálu. V současné době již výběry běží bez problémů, takže tady tohle již není aktuální. Ty semafory aktuální jsou, ale jak už jsem říkal, bez problémů vždy svítí nějaký zeleně a lze na něho vybrat. Další změna je ta, že není zde již omezený výběr, jak předtím, kdy to bylo omezené počtem vláken, čili jste mohli vybírat do max $99 za den, nyní můžete mnohem více. Jak jste třeba viděli u mé výplaty 14.11., že jsem bez problému vybral $146 na jeden zátah, takže bez problémů. Jinak pokud se zaregistrujete, tak doporučuji se přidat do naší skupiny na Facebooku. Pokud se vám to nepodaří přes ten odkaz, tak mě napište do zprávy, já vás tam velmi rád přidám. V té skupině máte veškeré aktuální informace, tady vidíte také, že se snažíme o tom si tady sami mezi sebou sdělovat výběry, že to opravdu funguje, či tady máme připlé třeba vlákno, kde si píšeme všichni, kdy a jak, kdo a kolik vybral, čili by bylo vidět, že to opravdu funguje, bez problémů vše vyplácí, čili i veškeré další informace. Já to určitě jenom doporučuji, protože jste vlastně v centru dění, vidíte aktuálně, co se děje a vlastně máte pravdivé a aktuální info o DGčku. Jinak takový názorný příklad, jakmile budou vlastně akcie obchodovatelné, čili můžeme s nimi sami pracovat, tak bez problému můžete si vždycky najít burzu, kde vidíte aktuální stav té vaší akcie, jakou má hodnotu, jestli jde směrem nahoru, dolů a tak dále. Takže můžete si to pak vše kontrolovat a můžete pak prodávat ty akcie, jak třeba přímo společnosti, zpět Digital Generation, tak můžete s nimi obchodovat i mezi sebou, v případě přímo s burzou. Takže rozhodně zajímavé, záleží opravdu jenom na vás, jestli budete teda akcionáři, neboli zakladatelé, anebo budete členi a budete vlastně vydělávat i, teda hlavně s pomocí aplikace nebudete vydělávat na burze. Opravdu je to pouze jen a jen na vás. Tak, to je bylo asi k dnešnímu videu všechno. Já bych se rád tady ještě vrátil k jedné informaci. Ještě se mě lidé ptají, jak je to s připojením ohledně IP adresy, takže zde to máte na těch mých stránkách také podrobně rozepsané. Není zde ještě napsané, že nesmíte používat k výběru nějaké roboty, čili za to vám může být také udělená blokace, čili zrušení účtu. Takže určitě dodržujte pravidla, když ty pravidla budete dodržovat, tak poté budete mít také takhle zajímavé výplaty. Já osobně si myslím, že Digital Generation tady bude dlouhou dobu. Jak již jsem říkal, jsem v projektu půl roku, viděl jsem, čím vlastně tato společnost prošla a jak vše vlastně bravurně zvládla. Věřím, že teďka to pošlape ještě lépe, výplaty půjdou bez problému každý den a záleží opravdu jen na vás, jestli se k DGčku přidáte a zkusíte to, nebo jestli to neskusíte a budete zkoušet něco jiného. Je to opravdu pouze
vaše věc. Já vám děkuji za pozornost a přeji hodně úspěchů. Ahoj.